Ahoj přátelé, určitě jste už o tomto malém chlapci slyšeli a možná jste i viděli jeho fotografie. Od doby, kdy jeho popularita dosáhla vrcholu, uplynulo několik let. V médiích o tomto zázračném chlapci dlouho nebylo nic slyšet, mnoho lidí se však o jeho osud zajímá. Cviky, které předváděl, ohromily i dospělé sportovce. A v dnešním videu vám povím, co se s chlapcem v průběhu let stalo a jak vypadá dnes ve svých 17 letech. Tento chlapec se jmenuje Giuliano Stroe. V roce 2009 bylo Giulianovi pouhých 6 let. Právě tehdy jeho popularita dosáhla vrcholu. Sociální média a internet z něj udělali hvězdu. Zvali ho do různých televizních pořadů a o jeho vzhledu se mluvilo snad po celém světě. Giuliano se narodil 18. června 2004 v Rumunsku. Už v 5 letech se dostal do Guinnessovy knihy rekordů pro svou neuvěřitelnou sílu a vymakané svaly. V roce 2009 byl prohlášen za nejsilnějšího chlapce na světě. Vysekané tělo a perfektní fyzická kondice 6-letého chlapečka vyvolávaly obdiv. Před jásajícím publikem v italském televizním pořadu vytvořil malý kulturista rekord v nejrychlejší chůzi na 10 metrů s míčem mezi nohama. Druhý den ráno se Giuliano probudil slavný. Stal se internetovou senzací. Stovky tisíc lidí z celého světa obdivovali schopnosti tohoto dítěte. O rok později chlapec vytvořil další světový rekord, když udělal 20 vertikálních kliků pod úhlem 90 stupňů, aniž by se opíral o nohy. Jeho předchozí rekord byl 12 kliků. V roce 2011 už Giuliano dokázal udělat 40 vertikálních kliků v kuse. Talentovaný gymnasta a kulturista má na svém kontě mnoho dalších úspěchů. Mezi ně patří vzpor na hrazdě 31krát, vertikální kliky na kruzích 10krát, vertikální kliky na rukou 40krát. Takto působivé úspěchy jsou výsledkem vytrvalého několikaletého tréninku, práce s vlastní váhou i závažím. Nejsvalnatější dětský kulturista byl v Rumunsku nesmírně populární. Mladý sportovec začal trénovat ve 2 letech. Spolu se svým otcem Julianem, bývalým gymnastou, pravidelně chodil do posilovny a cvičil také ve své domácí tělocvičně. Chlapec pilně pracoval, dělal gymnastické a vzpěračské cviky. Jeho rodiče sněli o tom, že Giuliano rozvine superschopnosti. Zdůraznili, že za svůj vynikající výkon vděčí hlavně genetice. Cvičení od útlého věku položilo základy pro rozvoj synova talentu a přispěli k jeho závratným úspěchům. V roce 2010 se Giuliano dostal na titulní stránky novin. Intenzivní trénink malého svalnatého muže vyvolal ve společnosti smíšené reakce. Kritici byli rozhořčeni několikahodinovými tréninky a přehnanou zátěží pro malé dítě. Tvrdili, že otec vystavuje Giuliana nebezpečí vážného zranění. Veřejností otřásly fotografie, na nichž chlapec balancuje na 2 lahvích a opírá se přitom pouze o ruce. Tento trik vyvolal velké pobouření a mnoho lidí považovala tento cvik za velmi nebezpečný. Odsuzováno bylo také to, že otec neustále vyžadoval po synovi, aby pózoval před kamerami. Zaznělo také obvinění z podávání dítěti dopingu, který měl podpořit růst svalů. Zatímco ostatní děti si užívali bezstarostného dětství, malý Giuliano tvrdě trénoval a lámal rekordy. Při natáčení videa a komentování synových úspěchů otec opakovaně zdůrazňoval, že chlapec rád cvičí, tráví hodně času venku, rád se dívá na pohádky, hraje si s kamarády a nikdo ho do cvičení nenutí. Kromě toho jeho syn chodí na pravidelné lékařské prohlídky. Zajímavé je, že Giulianův mladší bratr Claudio začal trénovat v ještě mladším věku. Claudio virtuózně předváděl rozštěpy na kovových kruzích a salta vzad. Bratři Strojovi se stali skutečnými hvězdami a byli často zváni do různých pořadů. Pro rozvoj a udržení svalové hmoty chlapci trénovali se 4-kilogramovými činkami a zvedali závaží těžší než jejich vlastní váha. Jejich stránky na sociálních sítích byly extrémně populární, postupem času však zájem o bratry opadl. V poslední době se však na mnoha internetových portálech znovu objevily články o Giulianovi a Claudiovi.
Přestože chlapci stále pravidelně trénují, vypadají mnohem přirozeněji. Vysekané svalstvo obou kulturistů je už minulostí. Fyzická kondice chlapců je přiměřená jejich věku. Nyní nijak nevybočují z řady svých vrstevníků. V roce 2010, kdy byl Giuliano na vrcholu popularity, o něm nebylo několik let slyšet. Na internet však unikly snímky poněkud odlišného Giuliana, bez velkých svalů a se zjevnou nadváhou. Fotografie obézního Giuliana vyvolaly řadu fám o tom, že chlapec trpí vážnými zdravotními problémy. Mluvilo se zejména o problémech se srdcem. Jakékoliv přesvědčivé důkazy o tom chybí. Domněnky však ani nic nepopírá. Starší z bratrů Stroje se k tomu nějak nevyjádřil a to v mnoha lidech vzbudilo podezření. Giulianu Strojovi je nyní 17 let. Jeho otec aktivně podporuje zálibu svých synů v boxu. Doufá, že i oni dosáhnou úspěchu v této disciplíně. Chlapci trénují údery, praktikují sparring a také pokračují v tréninku se závažím. Účastní se různých menších soutěží. Giuliano jezdí na soutěže jen občas, protože cesta a ubytování v jiném městě jsou poměrně nákladné. Mladý muž se pokoušel vydělat nějaké peníze prodejem starého vybavení, rukavice, lapy, helmy. To se mu podařilo, ale musel výrazně snížit cenu. Je evidentní, že se rodina Strojových dostala do finančních problémů. Z některých záběrů je patrné, že si toho moc dovolit nemohou. Otec rodiny zřejmě nedokázal zpeněžit popularitu svého syna v době, kdy byl na jejím vrcholu. Pan Giulian obchoduje s kovovým šrotem, aby své rodině zajistil přijatelnou životní úroveň. Otec chlapců sní o tom, že se s rodinou přestěhují do Velké Británie, aby tam našel pro své syny více výdělečných příležitostí a sponzorů. Má také vlastní kanál na YouTube a sdílí úspěchy svých dětí na Facebooku. Na YouTube kanálu a oficiální facebookové stránce otec zmiňuje pouze sportovní úspěchy chlapců. Nikdo však neví nic o jejich vzdělání a životních plánech. Dnes můžeme jen konstatovat. Hodně lidí věřilo, že celosvětová popularita chlapců jim vydělá hodně peněz. Je jasné, že tenkrát YouTube nebyl tak dobrým nástrojem pro výdělek, ale kdyby se potenciál chlapců správně využil, jejich postavení celebrit by přece jen šlo zachovávat po mnoho dalších let. Otec chlapců přesto stále vnímal YouTube kanál jako zdroj příjmů. Jeho videa obsahují reklamu a některá jsou dokonce označena jako placený obsah. I když vydělat tímto způsobem je dnes poměrně náročné. Na druhou stranu je jedno, kdo kolik vydělává a je to věc každého. Tento příklad neúspěšného marketingu a pokusu vydělat peníze ukazuje, jak kluci, kteří byli celosvětovými celebritami, teď musí vyhlašovat sbírku, aby se mohli zúčastnit soutěže v místě vzdáleném jen pár hodin jízdy autem nebo vlakem. Nejde o finance, ale o klesající popularitu a promarněný potenciál. Jejich příběh mohl dopadnout úplně jinak. Měli na to, aby dosáhli skutečného úspěchu a finančního zajištění na další rozvoj, ale jen kdyby otec chlapců dokázal udržet zájem veřejnosti o své děti. Mladí muži, kteří zdědili tak dobré geny, by mohli mít mnohem více prostředků na to, aby se zdokonalovali ve fyzické zdatnosti, dodržovali vhodné stravování a tréninky, aby se mohli zúčastňovat závodů a soutěží. Realita je ale taková, že se rodina potýká se značnými existenčními obtížemi. Přátelé, to je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si myslíte o změnách v životech a fyzické kondici obou bratrů. Hlavně co se týče Giuliana, který byl jako dítě mnohem svalnatější, mohutnější a silnější než jeho mladší bratr a proto na sebe poutal větší pozornost. Dejte like a přihlaste se k odběru. Brzy na viděnou.